Jürgensen, holt sich bitte zusammen. Das ist Hans Jürgensen und das ist Asimov. Wir wollen Thomas Bojan, Hanko Schenke, Tatschulera, Sovětsevěž, Kešmedová, Stroji, Bolenka Přibylová, Nejčlenníková, Pokravilová, rozdělovač Petra Janů, na proudu pravé Hanéta Kabecová, nebo Kristýna Čekalová, na proudu levé Sára Hryzáková. Během třetí sezónu letos jsme sbírali 50 bodů, odjezdili nám všechny soutěže v rámci Kažimovské hasičské ligy. Nejlepší čas na měde 19.29 v Českém Rudolci, nejvíce jednotí v Krasovnicích, jejich sportem je přeží a hlavně si to kuží, to je to štěží. Zajímavost týmu a největší spotřebu hranic. Písničku slyšíte a chtěli bych poděkovat i těch poslušné, které Hamerníkové, Radce Tisařové, Martíně Lopinové, Andréne Zejserové, Rejstu Tomášu, Dane Zemepíškové, Nelechu Rukové, Marušce, Anišce a Pětěli z dorostů, klukům za spolupěžního družstva, našemu týmovému jednorožci a hlavně našemu sboru. Dámy a pánové, SDH Žilovice.